Měla by to být taková beseda volná, v tom smyslu, že není daný nějaký konkrétní téma, který bych já tady třeba rozpracovával, ale spíše by asi v tuto chvíli stálo za to, pokud máte něco, kam vy byste chtěli toto setkání, tu naši společnou komunikaci vlastně směrovat, tak je asi ideální chvíle, ani nemusíte ani klást otázku, jo? Může to být klidně už rovnou odpověď. Já jsem nedávno mluvil s jedním chlapíkem, který hodně medituje, a on říkal, to je stejně nejkrásnější, když potom jdete hlouběji a hlouběji do podstaty toho vesmíru, tak začnete zjišťovat, že vlastně ano, nejprve tam máte nějaké otázky, potom vlastně k těm otázkám se začnou přiřazovat ty odpovědi a nakonec zjišťujete, že ta odpověď je tou otázkou, ta otázka je tou odpovědí a nakonec už tam je ticho. To je vždycky nejlepší k němu se dostat, ale přece jenom si myslím, že úplně kvůli tomu jsme se tady dneska nesešli. Nebo takhle, to ticho necháme, nebudeme ho přerušovat a můžeme do něj vplétat naše úvahy, myšlenky, otázky. Tak je někdo, kdo by rád otevřel ten večer? Ano? Téma duše. No, já pracuji s panem Duškem už dlouho. Nevím, jestli on je duše, on je takový dušek. Duše. Milan to tady zmínil, že on vlastně řekl, že můžeme. To je vlastně v současné době poměrně aktuální věc, protože když vnímáme ten svůj životní způsob, to, jak jsme vlastně směřováni, a i to, jak to dítě, který se narodí, nebo nejdřív to řeknu jednoduše, jo? Já o duši bylo mnoho napsáno, mám hodně rád knihu pana profesora Vondráčka, která se jmenuje, myslím, Psychiatrické a magické, nebo magické z hlediska psychiatrie, je to taková zvláštní, jakoby učebnice psychiatrie, dalo by se říci, která začíná, byl to takový tady jako velikán té psychiatrie, tak ten začíná tu knihu větou duše neexistuje. To potom hned máte chuť to číst. Já jsem si to teda přečet, jo, páč jsem to považoval za svoji povinnost. Dozvěděl jsem se některé ohromně zajímavé věci. Jo. Třeba on tam popisuje nějaké případy právě nějakých duševních onemocnění. A jeden z vrcholů pro mě teda byla dáma, která měla naprosto specifické duševní onemocnění, které spočívalo v tom, že když se její klín dotkl hladiny Vltavy, tak ona měla orgasmus. Nemohla to být žádná jiná řeka. Dělali zaslepený pokusy, prostě, jo, řekli jí, to teď bude to Vltava. Byla to Berounka, jo, prostě nedostavil se účinek. Pak jí řekli, teď to nebude Vltava, byla to Vltava, jo, účinek se dostavil, prostě ona v tomhle se vůbec nepletla. Jo. Tak to se mi zdálo jako ohromně zajímavý duševní onemocnění. Ale nevím, jak může vlastně existovat duševní onemocnění, když neexistuje duše. Že jo. Ale z mýho pohledu, protože se duší zabývám skutečně systematicky už hodně dlouho, tak jsem přesvědčen, že hodně blízko tomu té definici, která se mi zdá, že je uspokojivá, jak pro lidi, kteří používají rádi takzvaný ratio, tak i pro lidi, kteří jsou trošku takový lunetici, jo, kteří trošku jsou básničtější povahy a více snící, že duše je jakýsi orgán, skrze který vnímáme smysl. Nemyslím smysl jako zrak nebo sluch nebo hmat. To jsou fyzický smysly. Fyzický brány, že jo, kterýma k nám vstupuje nějaká energie a nějak dekodovaná. Čím víc o tom víme, tím jsme z toho zmatenější. Tím míň to chápeme vlastně, co to jako ty smysly jsou. Ale ten smysl je něco jako ten důvod. Jo, tak by to mohl člověk chápat, že vlastně ta duše se ptá, proč vlastně, proč?
proto ty malí děti, které jsou vlastně duše sama, tam vlastně skoro není ještě nic jiného, tam je jenom ta duše, to malé dítě se právě pořád ptá, proč? Jo? Proč se děje tohle, proč je tamhle to, proč tady ta voda, proč je voda mokrá? Jo? To rodiče milujou, protože sami už, to právě nádherně říká ten Osho, že když dítě přiběhne za tím rodičem a je plný tady toho, nemá ještě tu mysl vlastně vytvořenou a vidí, že venku létá nějaký zvíře, který je pro něj zázračný, protože nikdy nevidělo, že by jako někdo letěl. Jo? No jenže od rodiče se dozví, to je pták a pták lítá. A to už tu duši neuspokojuje. Jo? To tam naopak, tam vznikne vlastně jako odpověď na tuto otázku, zdánlivá odpověď. Stejně tak, jako když dítě vidí zázračný kotouč na nebi a dozví se, že to je slunce. Jo, ten Osho a stejně tak ty východní mistři říkají, to dítě už nikdy neuvidí to, co vidělo předtím, ten zázrak. To vnímá ta duše. Ta duše to vnímá. Jo, vnímá tady tyhle ty jemný úrovně existence, zatímco ta mysl nebo to ego má zdánlivě odpovědi, co to je, ale to jsou jenom pojmy. To jsou jenom způsoby, kterým je to pojmenováno. Není jaksi vystižena podstata, protože v podstatě, kdybychom to opravdu chtěli jako zachovat tak, jak to ve skutečnosti je, tak bychom jediné slovo, které by nám stačilo, by bylo slovo tajemství. Bylo by to jediné slovo, které bychom potřebovali na to, abychom, neříkám, že chápali, kde se pohybujeme, ale abychom uspokojovali svoji duši, protože duše ctí tajemství. Ona ví, že svět je mystérium. Někde to nádherně říkal Carl Gustav Jung, když mluvil o tom právě, co ty lidi, kteří mají rádi ten rozum, tak často vlastně to tajemství se domnívají, že ho rozklíčovali, nebo že už jako na to přišli vlastně, jo? Než samozřejmě zjistili, že tam zatím je další a další a další tajemství. A vlastně oni, dejme tomu, v jistém smyslu, dalo by se říct, že třeba zázrak by pro ně mohl být přesvědčivý. Jo, že zázrak by mohlo být něco, co jako je přesvědčující. Přitom k zázrakům se chováme úplně jinak. Jo. Nevím, jestli jste si toho někdy všimli, ale třeba ve zdravotnictví zázračná vyléčení ze statistik se škrtají. Ve statistikách medicínských zázračná vyléčení se škrtají, protože nezapadají do toho systému, nezapadají do toho schématu. Prostě kazí ty statistiky. Jo? Takhle se chováme k duši. To je ten způsob, takhle se chováme k tomu smyslu. Jo? Proto vlastně je tady určitý druh, řekněme, já nevím, jestli je to konflikt, je to spíš nedorozumění. Nedorozumění mezi tím způsobem, který jsme tady my zvolili, který, jak asi dobře řekl Milan, je převážně založený na strachu, zatímco duše do toho světa vstupuje, jako do tajemství a zkoumá ho. No a ten Jung říká, víte, zázraky, i kdybychom připustili, že ten, kdo se řídí rozumem, zažije zázrak, já pár těch případů znám osobně, tak jsem zjistil, že když se s tím člověkem o tom bavíte za nějakou dobu, tak řekne, ale já jsem byl asi unavený. Možná jsem vypil, že jo, jo, možná Ježíš Maria, no, to asi ta marihuana, no, nebo kafe silný, nebo já nevím, něco mi dali do polívky, prostě. Jo, jako to zpětné popření vlastně v tomhle smyslu stejně se vždycky nakonec dostaví, protože člověk, který žije ve strachu, tak si radši bude upevňovat tu mysl a zdánlivý odpovědi na skutečný mystéria. A tak ten Jung, to se mi moc líbilo, když říká, zázraky jsou tu pro ty tupce, kteří nevnímají, že zázrak je 24-hodinová záležitost. Toto celé permanentně je jeden veliký obrovský zázrak, jedno veliký obrovský mystérium a to, že ho nevnímáme, je problém náš, neboť ztrácíme kontakt s duší. Duše to ví. Naše duše to ví a proto se často stane, že duše komentuje například ve snu tu situaci,
kterou jsme my třeba nepochopili. Jo? Nebo například vytvoří náhodu, která náhodou nás s něčím konfrontuje. Byť my bychom se tomu třeba radši vyhnuli, ale náhodu prostě hold řídit nedovedem. Díky Bohu. Myslím si, že od toho je tady ministerstvo náhod. Jo, je to trošičku srozumitelný. Samozřejmě mohli bychom o duši mluvit mnohem víc, jo, ale já bych řekl, že takhle je to aspoň načrtnutý, abychom si dovedli trochu představit, co to je. Samozřejmě možná, že ještě stojí za to, když tady byla zmíněna duševní onemocnění, tak ta duševní onemocnění jsou jakýmsi signálem, stejně tak jako tělo, že jo, vlastně reaguje na nějaký jedy nebo na nějaký jako nezdravý způsob, kterým existujeme, ale to třeba primárně, každý to zase vidí nějak jinak. Jistě, že existuje takzvaná alopatická medicína, která to fyzicky vysvětluje tím fyzickým, ale já jako psycholog jsem přesvědčený o tom, že ty kořeny všech onemocnění mají duševní příčinu, v horším případě ještě duchovní, jo, s tím už se jako velmi těžko něco dělá, a že dokonce existují teda i takové metody, jako je třeba fotografie aury, kde jsou zachycované duševní potíže ještě dřív, než se projeví. A je to ohromně zajímavé, jo, že třeba někomu, když mu vyfotí auru, tak mu řeknou, vy děláte to a to a to, tady vlastně jako vytváříte jakousi nerovnováhu ve svém životě, disharmonii, a pokud v tom budete pokračovat, tak je vysoce pravděpodobný, že do 2-3 let už se začnou projevovat nějaké rakovinové změny ve vašem těle. Protože jakoby typologicky jsou vlastně dva extrémní případy, kdy ten první, který spíš má tu tendenci tu duši ignorovat, pro něj ta duše vlastně je něco jako irrelevantního, jako něco, čemu on nebude věnovat pozornost, tak to jsou lidi, kteří ty potíže daleko rychleji somatizujou. Dalo by se klidně říct, že oni psychologicky nebo duševně vlastně netrpí, protože rovnou to jde do jejich těla. Jo, rovnou se to prostě somatizuje. Zatímco pak jsou ty druhý typy lidí, ty možná duševně trpí mnohem víc duševní námahy vlastně vynakládají, protože právě chtějí tomu přijít na kloub, chtějí tomu porozumět, proč tady ten člověk furt se chová takhle a proč vlastně tady se mi dějou takovýhle věci, proč vlastně jako mě irituje to anebo ono. Jo? Ten člověk se tímhletím spíš zabývá, trápí ho to možná, ale ku podivu fyzicky bývá zdravější. Jo? On si to jakoby odbyde, to utrpení v tom duševním prostoru. Takže to je tak jediné, co bych k tomu zatím na úvod řekl. Jo? Uvidíme, kam se ta diskuze posune dál. Ano. Pardon, dostane, určitě vím o vás. Vy jste se dokonce připravila písemně. Jak navázat spojení se svými předky a uzdravit svůj současný život? Jak navázat spojení se svými předky? A uzdravení nerovnováhy v našich rodových liních. Ano, to znamená, že vlastně, když už člověk vnímá, že tam je nějaký typ nerovnováhy v té rodové linii, jak teda navázat to spojení s těmi předky a uzdravit to, co se vlastně jakoby odehrává. Určitě víte, že jako jeden ze zajímavých, minimálně bych řekl, diagnostických způsobů jsou ty konstelační modely. Samozřejmě hodně záleží na tom, kdo tu konstelaci vede. Je to podobné, jako když se někdo ptá, jaká metoda je dobrá. Jo? Není dobrá nebo špatná metoda, spíš bych řekl, že jsou jako dobrý nebo špatný lidi. Dokonce možná ještě bych řekl, že Oscar Wilde, mně se moc líbí, on říká, lidi nejsou dobrý nebo špatný, lidi jsou úmorný anebo okouzlující. A myslím si, že podobně je to i u těch metod. Jo? Můžete potkat terapeuta, on bude úmorný, prostě tak úmorný, že pak už podruhý k němu prostě nechcete jít. Není to špatný člověk, je jenom úmorný prostě. No. Někdo je třeba kouzelný, tak si říkáte, jo, zkusím to znovu, uvidím, co mi to dá. Takže řekl bych, že tato metoda v rukou spíše člověka lepšího, jo, nebo nějakého znalejšího, tak určitě bude velmi užitečná. Ale já vám doporučím úplně jednoduchou věc. Je hodně dobrý, když už člověk vnímá, že v tom jeho rodu jsou takový refrény,
Jo, jsou třeba rody, kde se furt opakujou sebevraždy, jo. Jsou rody, kde, já nevím, ženy jsou tak dominantní, že ty chlapi buď se musí vykastrovat, nebo utečou. Když utečou, tak vyhrajou. Když neutečou, tak umřou, protože právě přesně chytnou tu nějakou tu rakovinu. A vlastně, když to můžete začít jako vidět a pozorovat, tak můžete vidět i to, že to má souvislost, že to má zákonitost, můžete zatím uvidět vlastně karmickou, nevím, jestli přímo karmickou příčinu. To k té příčině je velmi těžký se někdy dostat, jo, protože bývá hluboko zasunutá. Ale můžete vidět ten karmický projev, jo, určitou karmickou strukturu. Já tomu pro sebe říkám refrén. Jsou to refrény, které se pořád opakují. Pořád vlastně je můžete v tom rodě vidět. A je velmi dobrý, doporučuji, pokud máte nějaký předky, ještě žijící, ptejte se jich, naslouchejte jim, i když se vám zdá, že opakují furt stejné historky dokola, což tak na první pohled vypadá. Vždycky máte možnost je trochu přibrzdit. Možná velmi dobře funguje, to jsem si všiml třeba u svojí babičky, že když jsem jí věnoval plnou pozornost, tak stejný příběh, který už mi kdysi vyprávila, najednou se zastavila a ještě prohloubila ty souvislosti. Jo, najednou se dostala ještě hlouběji. A já jsem si říkal, aha, tak pozor, tak ono to vlastně bylo takhle. Tohle tam ještě jako do toho hrálo svoji roli. To znamená, že tímhletím doptáváním a zkoumáním si můžete udělat obraz o struktuře těch karmických zvyklostí. Já teď uvedu jenom hypotetický příklad, jo, aby to bylo, abychom nemluvili jenom jaksi abstraktně. Například je to opravdu ten model, kdy jsou dominantní ženy, jsou tam v tom rodu ty matrony a ty matrony nedopustějí, aby tam muž hrál partnerskou roli. Jo, to je prostě ten, řekněme, že toto je ten charakter té karmy. Musíme předpokládat, že v tomhletom ta, jak bych řekl, teda příroda je naprosto nesentimentální a Jung někde říká a má naprostou pravdu, že ten rod vlastně existuje, dokud má nějakou životaschopnost a tím, jak se ta karmická struktura, vlastně ten refrén, jak se zesiluje, tak mizí životaschopnost toho rodu, až vlastně zanikne. Když už ta příroda vlastně nemá tu sílu obnovit životní sílu toho rodu, nebo k tomu nemá ani důvod, tak prostě normálně ho zruší. Jo? Jsou to někdy docela katastrofální vlastně jako obrazy, které můžete zažívat. A to samozřejmě nechceme. Jo? Postřehl jsem, že dost často, protože víte, ono, ještě je tam jedna věc důležitá, když půjdete o jednu, dvě, tři generace dál, tak zjistíte, že ty věci, které se tam odehrávaly, třeba o ty dvě, tři generace dál, byly velmi brutální, velmi jako čitelný, zřetelný. Uvedu příklad, který mi vyprávěla třeba moje babička. Jo. Já jsem, nebo spíš jsem to taky jsem, tím doptáváním jsem to pak zjistil. Jo. Já když jsem jezdil k babičce a k dědovi z matčiny strany, tak já jsem byl malý dítě a tam na dvoře sedávaly takový dva černý stíny. Já jsem vůbec jako, kdybych měl říct, jak ty lidi vypadali, nebyl bych schopný to říct. Pro mě to byly dva černý stíny, kterým jsem se vyhejbal širokým obloukem. Sedávali tam takhle na lavičce a teprve mnohem později, i pes se jim vyhejbal, ten se jim taky vyhejbal prostě. Mnohem později jsem se dozvěděl, že to byli rodiče mýho dědy, který je k sobě vzal na dožití, na ten vejminek takzvaný. Ku podivu, ten děda měl ještě dvě sestry, jedna sestra byla mladší než ten děda, jedna sestra byla starší a ty dvě sestry si tyhle rodiče svoje k sobě vzít nechtěli. A pak jsem pochopil proč. Protože v době, kdy ta nejstarší sestra, já nevím, mohlo jí být třeba 10, 12, byly to ty 30. roky toho minulého století a to byly těžký roky, fakt byla to velká krize, bylo někdy velmi těžký vůbec jako uživit rodinu, takhle to samozřejmě ty lidi prožívali a vnímali. A oni tuhle tu nejstarší dceru svojí posadili na vlak a řekli jí, teď pojedeš do Brna, tam na tebe čeká teta.
Posadili ji na ten vlak, odeslali ji do toho Brna a tam žádná teta nebyla. Tam na ní žádná teta nečekala, nikdo takový neexistoval. Já jsem vždycky říkal, že bych chtěl někdy natočit film, což by byl ten den týhletý holčičky, která jako jede tím vlakem, přijede do toho Brna, tam se posadí na ten kufr a čeká na tu tetu. A mně by to přišlo, že by to mohl být opravdový horor, když si tohleto vlastně člověk představí. Jo? No a proto jo, jí se ujali potom karmelitánky, který ji vychovali, i jí dopřáli nějaké vzdělání a když ona potom už se jako osamostatnila, tak prostě s těma rodičema už se nikdy nechtěla vidět. Jo? A tohle je třeba příklad, ve kterém určitý typ jakoby bezcitnosti, troufám si tomu tak říct, je markantní, je zřetelný. Zatímco o dvě generace později ta bezcitnost už se projevuje kulantněji, méně zřetelně a člověk musí být poměrně bdělej, aby ji vůbec rozpoznal, jo, protože v tom taky vyrostl a protože se to podvědomě jaksi učil, jo, tyhle ty zvyklosti. A tak si myslím, že pokud už je toto rozpoznáno, tak je, neříkám, že už je úplně vyhráno, ale napůl určitě ano. A chci říct, co jsem si všiml, že velmi často se děje, když ten rod je ohrožený, že se tam narodí někdo, kdo je citlivější a vnímavější. Dalo by se dokonce říct, že je i zranitelnější, že ho to víc zasahuje. Že zatímco pro ty ostatní se zdá, že to je celkem normální, takhle to je prostě, takhle to funguje, chlapi jsou hovada. A chlapa musíš držet zkrátka, jinak tě začne chlastat. Jo? A musíš prostě takhle. A nemůžeš ho takhle nechat, aby on si... Psvaň si na dědu. Jo? A tyhle je to jakoby normální, jo? Je to považovaný za normální. Zatímco je tam vždycky nějaká taková... Dost často hraje pak bohužel roli černý ovce v té rodině, protože prostě nehraje tu hru. Klade ty otázky právě. Ta duše je tam ještě furt jako živější. Jo? Takže prostě myslím si, že jsou to... Tito lidé jsou jakoby... si vybrali za úkol vlastně převibrovat tu rodinu. A jak vy říkáte, určitě stojí za to obrátit se k těm předkům. Je úplně jedno, jakým způsobem to uděláte, ale můžete předpokládat a počítat s tím, že předkové rozhodně budou jaksi podporovat tu harmonizaci. Určitě, protože ono je velká výhoda, že ten předek už je mrtvej, protože on už nemusí pěstovat to ego. Jo? On už nemusí vlastně jako hrát dál tu hru. A já mám nesmírně rád jeden takový sen, která vyprávěla Marie Louis von Franz. Měla takovou klientku, která nevěděla, že zanedlouho zemře a zdál se jí sen, ve kterým byla v takové třídě, seděla v první řadě lavic a viděla, že ta třída je plná lidí. Ale nebyl tam ten přednášející. Čekala, kdy přijde ten přednášející a vedle ní seděla, ona si to pak uvědomila, jo, že ta kamarádka, která seděla vedle ní, byla její známá, její dobrá známá, která nedávno zemřela. A potom se ukázalo, že vlastně všichni ty lidi tam byli nějaký její zpřízněný duše, který už jako zemřeli dřív. Takže tam vlastně seděli všichni ty mrtví v té lavici, čekali teda, kdo tam bude přednášet. A tahle ta snící se ptá, kdo je ten přednášející? A ta kamarádka jí říká, no to seš ty. Já? A o čem mám jako přednášet? No o svém životě. O tom, jak jsi žila. O tom... co jsi pochopila, o tom, co jsi nepochopila, o chybách, které jsi v životě udělala, o nedorozuměních, o tom, komu jsi ublížila. Jo? To nás hrozně zajímá. Jako, tady to všechno potřebujeme, aby se nám vyprávěla. A ona říkala, že pro ní nejsilnější byl ten zážitek, když toto vyprávěla těm lidem přítomným a cítila absolutní koncentraci, absolutní koncentrovanost. Což Jung, když to komentoval, tak říkal, hledejte takový publikum mezi živejma lidma. Nenajdete ho. Protože mezi živejma lidma každý řeší svoje otázky. Jo? Svoje jakoby, koncepty, svojí mysl. Málo kdo je tak stišený, aby dokázal opravdu nezaujatě a velmi pozorně vnímat i to, čemu třeba hned nerozumí.
i to, co mu třeba hned nedává smysl. Myslím si, že nejlíp byste takový publikum našli fakt na hřbitově. Jo? Já jsem měl takovou známou jasnovidku a ona vždycky přišla na hřbitov, úplně se rozzářila a říkala, je, tady je to tak nádherný. A já jsem říkal, co se ti tady tak líbí. A ona říkala, ty lidi nic nechtějí. Oni jsou prostě v pohodě. Proto můžeme očekávat od svých předků zesnulých jedině vstřícnost, jedině přátelský přístup. Oni všichni dělali chyby, všichni se dopouštěli chyb a oni vlastně ty chyby vůbec nesoudí. Oni vědí, že vlastně, když člověk je člověkem, že je úplně normální, že se splete a že někomu ukřivdí a někde prostě je na někoho zlej. A prostě se to tak děje, jo? Děje se to z nevědomosti, ale jsou vždycky velmi šťastní, když někdo se zaměřuje tím směrem na tu harmonizaci. A proto se vám může stát, že vám pošlou sny, obrazy i ty náhody. Jo, když se na ně takhle obrátíte, nebo obracíte, to nejde o to, jako jednou jim zapálit někde svíčku. Jo. Myslím, že je mnohem lepší v tom srdci se s nima začít propojovat. Vzpomenout si na tu esenci, kterou, to vždycky říká dobře Jarda Dušek právě, on říká, když si vybavujete svýho dědu, když si vybavujete svoji babičku, pamatujete si, jaký měli auto? Možná si mnohem víc vybavujete esenci toho člověka, jeho oči, jeho úsměv, tón jeho hlasu, způsob, kterým se vás dotkl. Moje babička, že můj brácha se jmenuje Honza, vždycky, když mluvila ke mně, tak říkala Jeníčku či ty Petříčku. Vždycky. Nikdy to neřekla jinak prostě. Jo? To je jedna z věcí, které si vždycky vybavím, když si na ní vzpomenu. A vlastně tohle je to, čím se napojujeme na tu esenci toho člověka, té bytosti, a tím se s tím vlastně spojujeme. A samozřejmě pak je ohromně důležitý mít teda ten záměr. Jo? To znamená, já bych to řekl jednoduše, pokud, když jsem tady vlastně naznačil, jako třeba to, co jsem já viděl v tom našem rodě, když jsem se tím zabýval, tak jsem uviděl teda z té strany, jo? Že tam je to ještě komplikovaný v tom, že jsou to ty rody minimálně dva. Aspoň v té první generaci ještě. Tak tady já jsem uviděl, když jsem to zkoumal v té esenci, zvláštní zranění typu ohromně silný vztah k něčemu jako ideálu, k jakýsi zvláštní neschopnosti ten ideál realizovat a z frustrace, že ten ideál nejde realizovat, vlastně pak přichází buď ta agrese, ta bezcitnost, anebo čistý formalismus. Vím, že moje babička jednou měla fantastickou větu, kterou mi úplně dostala. Hádala se s mámou na dvoře před domem. Hádali se tak, že už na sebe začali křičet. A najednou ta babička řekla, pojď prosím tě dovnitř do domu, ať si sousedi nemyslej, že se hádáme. To do dneška prostě se mi vrací tahle situace, protože se samozřejmě hádali. Křičeli na sebe úplně zběsile. Ale jak ona měla úplně jiný druh jako té představy. Aby si někdo nemyslel, že náhodou třeba, že se hádáme. Jako. A tohle, když jsem uviděl, tak jsem si říkal, aha, co by se s tím dalo dělat? Jo? A musím vám říct, že je to potom ohromně zajímavý, když zjistíte, že tímhletím zaměřováním té pozornosti líp začnete rozumět těm starším generacím. Člověk nemusí přistoupit na to, co dělají jeho rodiče, protože cítí právě, že je v tom ten karmický, jo, to karmické zatížení, ale bude tomu líp rozumět, bude líp rozumět tomu, že ty rodiče asi nedovedou to dělat jinak, nebo zjistí, nebo si zkusí představit, že na tuto frustraci zareagovali takto. Jo, vím, že třeba můj otec je jako úžasný v tom, že, jak bych to řekl, dneska už je mu 86 let, možná už, že už to chápe lépe, ale on je jak manifestace toho, že se snaží jako vyhovět svojí ženě. A zřejmě si myslí, že tím získá klid. A já můžu pozorovat, že touto cestou zlato opravdu nevzniká. Skutečně ne. Ani jedna z těch žen není klidná, není spokojená. A on jim pořád vyhovuje. Jo? Dokonce to došlo tak daleko, že on si tu druhou ženu vzal o 20 let mladší, to znamená, že ona je zhruba o malinko starší třeba než jsem já.
A ačkoliv jemu je 86 a jí je něco přes 60, tak ona má těch 130 kilo, ona nemůže chodit a on se stará o ní. A já si říkám, výborně, výborně, jen si to dejte. A jak říkám, lépe tomu člověk začne rozumět, jo? Lépe to člověk uvidí a uvidí to v těch konstelacích a samozřejmě uvidí svoje vlastní tendence, kterýma sklouzává vlastně do toho, co vlastně už není a nebude životaschopný a může, jak si s pomocí těch předků, s tím vnitřním posílením, může vlastně jak si toto uvolnit. Jo? A když řeknu takový příklad, jenom konkrétní, jo? Úplně konkrétní. Když umírala moje babička, ona do 85 byla taková křepká, prostě pro mě to byla trochu taková indiánka, taková jako přírodní vědma, jo? Jednou mě úplně dostala. Ona působila úplně, mluvila s králíkama, se slepicema, jo? Jako chovala se, řeklo by se, trochu chaoticky. Ráno vyšla z domu, žena krmí slepice, že jo? A jenom si všimla, že vrátka, ona už potom vůbec nic nespravovala, ona to jenom drátovala. Vrátka nebyly úplně v pořádku, tak hledala drátek, aby to takhle zadrátovala. Jak hledala ten drátek, tak zjistila, že vlastně tam je ještě ze včerejška nepověšený prádlo, tak zase hledala šňůrku takovou, na kterou by pohvěsila to prádlo, pak si všimla, že vlastně není jako tráva pro ty králíky, jo, tak zase teda srp, ten nebyl úplně ostrej, tak zase hledala ten brousek a takhle krásně celý den. Ale ku podivu to vždycky všechno jako udělala, jo, jako víceméně. Téměř všechno vždycky si jako dokončila. Já když jsem jí pozoroval, tak jsem si říkal, to není možný, to přece nemůže dávat. A jednou já jsem jí přišel kydat králíky a takhle jsem jako vykydal ten hnůj, takhle tam byla taková hromada. A to bylo právě přesně v době, kdy ona už byla taková, už jí bylo určitě přes těch 80. A teď to bylo na hromadě, teď se to muselo ještě naložit na kolečko a odvést na hnůj. A ona už neměla normální kolečko, ona už měla jenom kostru od toho kolečka a k tomu měla přidrátovanou takovou přepravku na maso. Tak já jsem tak u toho stál, koukal jsem na to, říkal jsem si, to pojedu asi tak čtyřikrát. Jo? A jenom přišla babička a začala mi něco vyprávět. Říkala, tak si představ, tady minulý týden byla paní Ferešová a oni teďka budou zavádět tu vodu, budou kopat ten výkop a půjdou nejdřív od té návsi, ta paní Ferešová, ta si to udělá, ta si to nechá udělat. No já nevím, jestli to budu dělat. My máme tu studnu, samozřejmě bylo výborný, že pak, když se tam brácha stěhoval a chtěl z té studny pít, tak málem umřel, že jo? Protože babička v klidu z toho pila, protože všechny ty jedy, jak tam tak postupně vznikaly, tak ona se s nima zžívala. Že jo? A když potom udělali sondu té vody, jak řekli, to je prostě vypijte 2 litry a jste mrtví, jako jo. No, no, vodovod jako nebudeme dělat to, jako proč, já mám tu studnu, tady je voda dobrá. A teď ona měla takový zvláštní způsob vyprávění, nebo spíš takový samomluvy bych řekl, že mně se stalo, že jsem asi po 2-3 minutách, protože já jsem pořád se snažil zjistit, co mi chce říct, jako jo. To je taková ta to neštěstí toho muže. On si myslí, že když někdo na něj mluví, že mu chce něco říct, jo. Ne, ona jenom chtěla mluvit prostě, jo. Nechtěla mi něco říct. Prostě mluvila a já jsem potom tý přestal teda poslouchat, jo. Tak jsem tak nějak odplul někam do nějakého nebe a najednou ona říká, no a máš to naložený. A celá ta hromada obrovská byla prostě naskládaná v té jedné přepravce. A já jsem si říkal, no prostě jako a čarodějka, no. A taková přírodní kouzelnice. A ona potom teda se jí stalo to, že do těch 85, já jsem si říkal, jednou tam přijdu, ona tam byla ležet mrtvá, protože vždycky furt lezla po žebříku někam na střechu, vždycky cihla nějaká, já jsem tam přišel, ona měla v obličeji černý. Říkám, babi, co se ti stalo? O, mi spadla ta cihla takhle ze zora. No, pak jednou si udělala nějaký života budič, jí někdo řekl na srdce, že to je posilující na srdce. Ona něco s česnekem, nevím, co tam všechno bylo v tom za šílené věci. Samozřejmě mělo to asi 14 dní někde být uležený, ona to tam nechala asi 4 roky, protože na to zapomněla. Pak to objevila tak, a stála někde na žebříku, protože jak uklízela tam někde něco, tam objevila tenhle ten život a budiš, jak stála na tom žebříku, tak to hned vypila, že jo, mělo se toho vypít 4 kapky, tak ona vypila půlku skleničky.
A říkala, já to to bylo do nohou, do hlavy, do nohou, do hlavy, do nohou, do hlavy. Já myslela, že spadnu z toho žebříku. Pak na to koukal doktor, říkal, no jestli jste tohle přežila, tak máte srdce fakt v pořádku. No a jí se prostě stalo, že ona v těch 85 měla za den 3 infarkty. A myslím si, že to byla taková férová dohoda s tím stvořitelem, že by si ji ten den vzal prostě k sobě. Ona si teda všimla až toho třetího infarktu, to srdce měla fakt dobrý. Jenže tuhle paní najednou vezli v sanitce, houkalo to, jo, odvezli ji někam prostě. Asi se vyděsila najednou, že jde o ten život. No a když jsem já za ní přišel do nemocnice, tak ona říkala, Péťo, co to znamená krysa ve snu? Já říkám, no krysa ve snu většinou smrt symbolizuje. A já jsem zahnala krysu zpátky do díry. Jo. Říkal, tak já jsem se zpočátku radoval, jsem ještě nevěděl, co to znamená. Že jo. Páč, ona vlastně s tou smrtí bojovala posledních 5 let. A to bylo nejhorších 5 let, který jsem s ní já tady na té planetě zažil. Jo. Protože je to vlastně hrozný, když vidíte někoho, kdo do poslední chvíle krásně stojí na nohách, všechno prostě funguje a najednou se třese o život. A vlastně jako kdyby se bál, já jsem si pak říkal, no tam ten děda asi, že jo, ten šel hodně před ní. Možná to byl hlavní důvod jejího strachu, já fakt nevím. Že asi tam neměli všechno úplně jednoduše vyřešený spolu. A prostě se bála o ten život a těch 5 let bojovala o ten život. Nebudu tady vůbec líčit detaily, protože to bylo ponižující pro všechny strany. Ale všichni okolo poctivě hráli tu hru na to drama. Babička umírá, babička nesmí umřít, musíme jí krmit. Měla tu sestru, že jo, teda to byla moje teta, její starší dcera, mi jednou volá a říká, babička přibrala, 20 kilo má nahoře, přijed se na ní podívat. Teď já jsem přijel, ona jí ten bůček. Říká, bůček, tak to jsem se přijel podívat. Tak tam byla pořád ta malá babička a kolem ní 20 kilo bůčku takhle prostě viselo. Jako jo. Já jsem říkal tý tetě, hele, koukáš, jestli máš dobrý prst, jako jestli už by byla na pečení, protože to je jak v té pohádce o té perníkové chaloupce, úplně takhle mi to připadá, že ji tady vykrmuješ prostě, jako aby si upekla. No to se jí nelíbilo tetě zase samozřejmě, že jo. A nejzvláštnější a nejpodstatnější na tom bylo, proto to vyprávím, že ale všichni ostatní členové rodiny poctivě hráli tu hru na to drama. Myslím si, že byl vynikající jeden moment, kdy jsme za ní jezdili do LDNky a babička nikdy nebyla, řekl by se, úplně jako snášenlivá. Ona vždycky měla poměrně dost velký výhrady k lidem. Ale nebylo to tak, že by jim to přímo říkala. Řekla to, až když odešli. Jo? Považovala to za slušnější způsob. Jako. A tady seděla takhle u stolu, jsme si s ní dávali nějaký čaj nebo kafe. Vedle seděli jiný, že jo? Zase s tou svojí babičkou a najednou ta moje babička se podívala na tu druhou a říkala, no ty se teda vymodila. Už nečekala, až ta paní tam nebude, jo? Už to říkala, už to měla v přímém přenosu. No a máma tady vždycky řešila to tak, že se jako rozčílila, to nemůžeš takhle a takhle se nemluví s lidma a tak. A já jsem vlastně jenom s láskou vždycky na ní pohlížel a ve svém srdci jsem jí jenom posílal, babi, nemusíš se bát, smrt není zlá. To, co tě čeká, je vlastně v pořádku, patří to k téhle existenci. V srdci, já jsem věděl, že s ní o tom nemůžu mluvit, to jsem věděl, jenom jsem jí to prostě posílal, tady ten svůj postoj. A viděl jsem na ní, jak má čím dál, jak bych to řekl, takovej, to, jak ona na mě pohlížela, působilo, neříkám, že by byla vyloženě naštvaná, ale asi jak se, jako kdyby viděla mimozemšťana. Jako kdyby na zahradě přistály mimozemštěny. S takovým jako trochu vyděšeným úžasem. Jak to, že ty mě nelituješ, jak to, že... Já jsem vždycky říkal, tak co, babi, dobrý, vyspala ses dobře. Jo, teď ona tam měla tam třeba obrázek, jo, který tam visel na stěně. Tam byla taková holčička, která se usmívala a ta babička říkala, no já nevím, já se nemůžu dívat už tady na tu holčičku, ona pořád tak pláče. A moje máma samozřejmě. Vždyť nepláče! Vždyť se směje. Já jsem říkal, no a proč myslíš, že pláče ta holčička, jo? Nebo přišli zas ty černý. A co s těma černýma? Řekla jsem jim, ať jdou. A co oni? No šli, jo? Takhle jsme vedli ty debaty. A viděl jsem na ní, že v jistém smyslu jí to vyhovuje,
v tom duševním právě, ale v tom lidském vůbec. Ten člověk byl vlastně rozhořčený, takhle bych to řekl. Ona byla rozhořčená. No a pak teda zemřela. Myslím si, že měla, jako správně zvolila datum. Myslím, že se tomu říká popeleční středa. Jo? To je ten den, kdy je nám připomenuto, že jsme ten popel a ten prach a že se znovu vrátíme do tohoto stavu. Jo? Myslím si, že skutečně jako měla to vyladěný. V tomto smyslu velmi, velmi dobře. Jo? Ale teda rozhořčená byla určitě. A musím říct, že mě pak hodně zajímalo, jestli to bude mít nějakou dohru, jo? Protože právě je to ten předek. Jo? Chcete s ním mít vlastně nějaký vztah. Zároveň chcete, pokud chcete něco změnit, tak vy musíte vědět, co chcete změnit a jak to chcete změnit. A musíte si na tom vlastně stát. Jo? Když to víte, tak nemůžete už jako moc pochybovat v tomhle smyslu. Jo? To záměr musí prostě být zřetelný a jasný. A mě se vlastně ohromně ulevilo, když zhruba asi za 2 roky po babičině smrti ve snu za mnou přišla nějaká osoba, nějaká bytost a říkala, babička ti vzkazuje, že už je to v pořádku. 2 roky to trvalo, než se to vyladilo. Jo? Ale já jsem vlastně cítil, že se to, že i karmicky, jo? Že i ten rok. A samozřejmě pak můžete vidět i, co se děje jako u těch dalších. Jo? Vždycky, když můžete, doporučuju, pokud chcete pozorovat ten vývoj toho procesu, sledujte ty ostatní členy rodiny. Co dělají, co nedělají, jestli jsou v něčem jako vehementnější, než byli předtím, když například jsou zaseklí, jo, a trvají na tom ego přístupu, který vlastně zhoršuje tu situaci. A doporučuji, samozřejmě nejvíc pomáhá ten hluboký vnitřní klid, který můžete čerpat z toho, že víte, co děláte. I když nevíte, jestli to jako něco přinese, ale vy víte, že toto je vlastně váš záměr, že toto je ten záměr, kterým se vydáváte. Je to trochu srozumitelnější. A jak říkám, předpokládejte, že předkové budou na straně toho, té harmonie. Nebudou na straně té karmické sračky. Do ní spadli všichni, moc dobře to vědí a s tím už to dávno se neidentifikujou. Naopak, jo? Radujou se za každou věc, která se otevře. Za každý kousíček toho světla, který do té tmy, té nevědomosti vlastně pronikne. Určitě to podpořím. Vy jste teda ještě chtěla, ano? Ohledom opakujících se snů. A když se snov často zjavují velké zvířata, tygr, medvěd, černý panter, vlci. Ano. To znamená vlastně, ptáte se na to, co to může znamenat, když se sny opakujou. A ještě ke všemu, když se v nich třeba objevují zvířata typu šelmy, teda velký šelmy, jo, medvědi, panteři, tygři a vlci. Ano. Je dobrý asi si uvědomit, že právě naše duše s námi vlastně, když si zkoušíme představit, jak ta duše vlastně s náma komunikuje, tak bychom si mohli představit takového tichého, klidného, poměrně dobře obeznámenýho pozorovatele, napůl pozorovatel, napůl účastník, který tady pořád je přítomen. Je to třeba ten vnitřní partner, kdyby si to tak člověk jako dovedl představit. Samozřejmě, když mu nasloucháme, on s náma rád povede okamžitě dialog. Neznamená to, že mu vždycky porozumíme. Neznamená to, že vždycky pochopíme, jak si, a navíc, jo, ještě je možná dobrý říct teďka jednu takovou jako důležitou věc. Oni jsou lidi, kterým by velmi prospělo, kdyby aspoň trochu naslouchali svýmu nevědomí, tedy svým snům. Ale pak jsou lidi, kterým naopak musíte říct, ne, sny vám neříkají, jak si jednaku jedný to, co máte dělat. Je to zpráva z nevědomí. To, co člověk udělá nebo neudělá, pro co se rozhodne alebo nerozhodne, musí být jeho kreativita. Představte si tady 2 strany. Na jedné straně je vaše vědomí, na druhé straně je vaše nevědomí a mezi nima proudí ta energie. Jo, když by někdo jednaku jedný dělal věci, které mu říkají sny, a já znám takový lidi, tak je nutno je upozornit, že nevědomí je čistě
prostě jako příroda. Je moudrý, je silný, je mocný, ale bez jiskry lidského vědomí ztratíme okamžitě orientaci. Jo? Ale představme si teda, že ta naše duše je tady s námi, je přítomná jako takový tichý účastník a pozorovatel a vlastně zkoumá naše kroky. Řeklo by se, že zkoumá prout našeho vědomí nebo našeho prožitku, do kterého patří jistě i emoce a všechny takovéhle věci. A protože vlastně ne vždy se nám daří jít jako přesně po tom těžišti, tak to okomentuje. A proto se může stát, že přijde sen. Ten sen může být takzvaně jenom jako řešící denní rezidua. Prostě někde, já nevím, někdo viděl nějaký film, teď v noci se mu o tom filmu zdá, ten sen do toho ještě něco dalšího zamotá, není to nic komplikovaného, nějaké nedorozumění se šéfem. Jo? To jsou takové, než si říct, že úplně kosmetické věci, ale nejsou to ty nejpodstatnější věci. Ale pak se může stát, že se někde trochu zasekneme. Vlastně najednou ta cesta jakoby nevede dál. A přitom je to důležitý. Přitom je důležitý například, uvedu takový příklad jednoduchý, když už jsme tady vlastně mluvili o těch karmických věcech. Matka je dominátor, diktátor, ten syn už dávno s ní nechce bojovat, už je mu třeba 60, už je mu to i trapný, no ale jeho dětem je skoro 30. A těm dětem je divný, proč matka mluví s jejich otcem jako s malým dítětem. A on si říká, mně to nevadí. No jo, ale jeho duše mu začne říkat, možná, že tobě to nevadí, možná, že si myslíš, že už jsi našel způsob rezistence, skrze který jako můžeš v klidu proplout tím životem. Ale rozhodně to není dobře a rozhodně se s tím musí něco dělat. A tak se mu může stát, že začnou se opakovat sny. Protože to je důležitý, protože není možný jen tak nad tím mávnout rukou, ale on by nad tím rukou rád mávnul. Konec konců dělá to tak už dlouho. Ale ta konstelace dospěla do fáze, kdy už v tom pokračovat nemůže nebo neměl by, pokud chce být v souladu se svojí duší. A tak se mu začnou opakovat sny. Jo, nějaký sny, nemusí se to hnedka týkat třeba tady toho. Já znám hodně sny typu takový, a hodně často se v takových momentech lidem začne třeba zdát, jsem v bytě, ten byt mám opustit, balím, nemůžu zbalit. A furt dokola. Jo, jsem v domě, z toho domu mám odejít, pokouším se zbalit věci, nemůžu najít tohle, nevejde se mi to do kufru, říkám si, já to tady nechám, odejdu prostě jen tak, no ale to nějak nemůžu, teď co si sebou vezmu, jo? Nebo mu ujíždí, nemůže trefit ten správný vlak, nebo mu ujede, jo? Takový typický vlastně sny, který jako kdyby ukazují právě, že se člověk s něčím míjí. To znamená, že sny, které se tímto způsobem opakují, jsou vlastně naléhavý a mohou znamenat takový zesilující se vykřičník, něco je nutný udělat, něco je nutný tedy změnit, něco zásadního. A samozřejmě, že se může stát i to, že ty sny potom, ačkoliv ten člověk to nezmění, tak ty sny potom odezní, ale nemusí to být vždycky dobře. Naopak může to vlastně znamenat, že ta duše trochu rezignovala a právě bude hledat jiný způsob, jakou somatizaci nebo nějaký jiný způsob třeba jako onemocnění, teda symptomu, skrze který se to bude řešit. A jestliže se v těch snech tohoto typu objevují zvířata jako šelmy, velký, silný šelmy, tak to je dobrý vykládat tak, že mluvíme o vnitřním zvířeti, o nějaký síle, instinktu, který se dává do pohybu, je dost důležitý všímat si, s čím to zvíře přichází, jestli před ním utíkám, jestli jsem schopnej s ním navázat nějaký kontakt, jestli jsem schopnej zachytit poselství, který to zvíře přináší, protože si buďte jisti, že v každém člověku se vlastně snoubí jak introvertní, tak extrovertní prvek a šelmám odpovídá ten introvertní
A ten introvertní je zase mnohem blíž té duši. A ta duše se ptá, jaký je ten smysl, jaký je ten smysl té existence. A může se projevit i třeba jako zuřivý zvíře, jo? Nebo zvíře, který manifestuje tu jasnou sílu a ukazuje ji. Jo? A proto bych asi doporučil hledat způsob, jak se spojit s tím zvířetem. Já jsem dokonce zažil jeden, byl vlastně neuvěřitelně jako silný případ takovýhle paní, která řešila, řekněme, jako poměrně podstatní otázky, které se jí právě furt opakovaly. Bylo to takový až v něčem jako smutný, jo? Protože narážela pořád na ty narcistický chlapy, který vždycky zneužili, využili a odkopli. A vlastně ona potom měla sérii snů, ze kterých nabyla jasného dojmu, že má jakýsi zvláštní silný vztah s medvědem. Že ten medvěd jí chce právě zabít. A ona byla taková poměrně právě silně introvertní, hodně jako hluboce prožívala jako věci a měla hodně dobře otevřený ten vnitřní svět, takže říkala mi, že občas útočí na tehdejšího našeho premiéra, samozřejmě v tomhle smyslu jako vizuálně, že má nějaký vize a že on je pod takovým poklopem a že ona mu tam háže takový nějaký jako velký šutry a že dokonce, když tam mu hodila jeden ten šutr, takže dokonce se i podíval, jo? Že normálně tam padá hodně těch šutrů a to on ani nevnímá, ale tady to se prohnul, dokonce ta obrana se prohnula, takže se, jak se kouk, říkal, a to byl ode mě ten šutr, to jsem mu tam hodila já. Takže taková fakt jako čarodějka, dobrá. A ona potom, já jsem vlastně obdivoval tu poctivost, protože v těchto případech nikdy nevíte, jestli to nesklouzne k té schizofrenii, jo? Protože je to fakt na hraně. Jo? Jakmile jdete hluboko do kontaktu s nevědomím, tak nikdy nevíte, jako kde ta vůle přestane fungovat. A ona teda, musím říct, že fakt největší můj obdiv získala v době, kdy tam k jejímu bydlišti už tam se přiblížil fakt medvěd. Psali o něm, hlásili to, dejte si pozor, při pohybu tady v lese je tady prostě medvěd, medvědice dokonce s mládětem, fakt jako nebezpečná, jo. A ona si řekla, já vím, že ten medvěd tady je kvůli mně, já to vím prostě, jo. Já vím, že jako, že jsem si tu medvědici prostě přivolala a já se s ní budu konfrontovat a jestli mě má ta medvědice zabít, tak ať mě teda zabije, jo. Říkala, že si nasadila sluchátka, do nich si dala Iron Maiden prostě a šla do toho lesa s tím, hele, tak víš co, já jsem tady, ty seš tady, jestli prostě to má být, tak mě sežer. Říkala, že to bylo různě vtipný, že samozřejmě medvědice vůbec jako o ní ani nezavadila, že jo, to přesně není ten způsob, kterým by člověk úplně jako přivolal medvěda. Ale bylo zajímavé, že mezi tím se jí v těch snech otvírala ta cesta, právě k tomu setkání s tou silou. A najednou potkávala toho medvěda v těch snech, najednou s ním zašla komunikovat, uvědomila si, že to je její síla, nejdřív před ní furt utíkala, ta medvědice na ní třeba útočila a tak dále, ale najednou se zastavila a něco jí třeba ukázala symbolicky, jo? Tudy vede cesta například. A najednou to vypadalo úplně jinak. Jo? Ten její život se proměnil daleko víc k lepšímu a navázala kontakt se svojí vnitřní silou. A najednou se jí otevřel i ten svět, který mu ona říká třeba šamanský, jo? Do kterého vstupuje a on jí v těch obrazech ukazuje, kudy ta její cesta se dál vyvíjí a s čím se může spojit. A dokonce zašla i chápat, proč k sobě přitahovala právě ty narcisy. Jo? Protože tuhle sílu neměla vůbec integrovanou, ale vlastně proto se jí to dělo. Proto se jí to furt jako vracelo, tady tyhle situace. Takže vždycky, jak říkám, je vždycky dobrý všimnout si, co jako kdyby nejde. Jo, co vypadá, že nejde změnit. Ale přitom, když se pak nad tím zamyslíte za pár let, tak zjistíte, že bylo to nejjednodušší vlastně, co člověk může udělat. Jo? Akorát to jeho ego si to jako nedovede představit, že by to takhle jednoduše šlo. Teď mi psala jedna paní, no, tak jsem prostě nenechala svoji matku, aby byla moje dítě. Zjistila jsem, že moje matka je psychopat, ona mě mlátila vždycky, mně to přišlo normální a teď mám prostě 3letýho chlapce a moje matka se vrhla na toho chlapce a začala ho bít a já jsem prostě, tohle už jsem nedovolila.
Jo? A to je to ono. Jo? Je to, často je to zajímavé, jo? Že nám se zdá, že nám klidně ať ubližujou, ale najednou se objeví naše děti a to už se nám nelíbí. Tam najednou tu sílu v sobě najdeme. Ano? Zároveň i účastník, jo? Určitě, já si myslím, že to právě duše samozřejmě dělá. Jo, ona, když nemusí, tak to nedělá. On, vlastně proto bych řekl, že ten Sokrates velmi přesně definoval stav štěstí jako takzvaný eudaimonion, to znamená jako stav, ve kterém duše nemluví. Taky když umíral, tak vlastně umíral v podstatě šťastný, že jo? Protože řekl, moje duše nic neříká, eudaimonion mlčí prostě. Jo? Evidentně je to v pořádku, co se tady odehrává. Odcházím naprosto smířený. Duše většinou, jako když, já bych to řekl asi takhle, jo? Pokud se to dá vůbec zobecnit, jo? Se omlouvám, že tady zcela jistě každý z tím může mít jako jiné zkušenosti, ale na té obecnější úrovni, dokud mám takzvaně klid a mír, tak to znamená, že moje duše je vlastně buď ještě čeká, což bývá většinou do té první poloviny života. V první polovině života potřebujeme spíš uplatnit ego a takovéhle věci. Tam se do toho duše moc nemontuje. Jo? Nemá k tomu příliš mnoho důvodů. Není, tomu vývoji toho života by to spíš jako vadilo. Zatímco v momentě, kdy už přece jenom máme přejít k těm vnitřnějším hodnotám, už jsme dozráli k tomu, abychom ty vnitřnější hodnoty zašli do svého života zase znovu vpouštět a posilovat je, tak se duše ozve. Je zajímavý, že někdy se může ozývat velmi nepříjemně takovejma symptomama, který sami vnímáme, jako že jsou duševně v nepořádku. Jo? Vím, že mi jednou říkal takový pán, že seděl se svojí kolegyní u jídla a najednou jí řekl, hele, já mám strašnou chuť tu vidličku zabodnout do ruky. A ona říkala, proč mi to říkáš? A on říkal, protože když bych ti to neřekl, tak bych to udělal. To jsou chvíle, kdy už se duše ozývá. Vypadá to nejdřív, jakože trošku náš rozum jako není úplně v pořádku. Jo, že říkáme si, no přece nesedí ten obraz toho, co ta duše tam jako posílá, s tím, co si o sobě myslíme. To rozhodně ne. Jo, to znamená, mně se líbí to, co k tomuhle říká Jung. On říká, že zdánlivé výhrůžky nevědomí, tedy duše, jsou v podstatě způsobem, kterým ta duše na sebe upozorňuje. Může se stát, že my to ignorujeme i dál a pak si koledujeme o skutečný problém. Nebo se může stát, že tomu jdeme teda vstříc, začneme tomu naslouchat a zkoumat to. Můžeme třeba dokonce vyhledat i toho psychologa, pokud to není jako dobře vycvičený psycholog, ten vás rovnou pošle do blázince. Ale když je to ještě furt lidská bytost, jo, tak ho to zajímá, protože sám taky je člověk a i on má duši. Ten výcvik, občas mám pocit, že ty u těch psychologů ten výcvik směřuje hlavně k tomu, aby o tu duši konečně přišli a pak by mohli dobře fungovat. Jo. Ale ten vám možná může říct to, co by vám řekl ten Jung, že zdánlivé velmi negativní a brutální tlaky, které přicházejí z nevědomí, jsou vlastně způsobem, kterým to nevědomí si říká o pozornost. A jakmile tu pozornost získá, věnujeme tomu tu pozornost, tak ten tlak povolí. Není nutný, aby dál ta duše tlačila, protože už se vede dialog. Jo? A dejme tomu, ten psycholog řekne, a jak to vlastně máte s tou mámou, a co ten táta? Jo? A už vlastně začínáte pracovat, už začínáte zkoumat svůj život a začínáte mu třeba trochu líp rozumět. Jo? Takhle řekl bych, že se to děje. A samozřejmě, když si představíme, protože je to taková vyhybka, když si představíme, že se na té vyhybce vydáme tím směrem té ignorace, tak předpokládejme,
že ten tlak asi narůstat nebude, spíše najednou si ho možná už míň všímáme, ale místo toho se dostaví nějaký symptomy. Jak jsem řekl, buď fyziologický, anebo psychologický. Jo, to už záleží na tom, jak je člověk jako nastavený a může vlastně to vést až k nějakému chronickému onemocnění nebo dokonce k duševnímu onemocnění a k prohlubování těch problémů. Zatímco já každému doporučuju, je lepší, když se vydá cestou dialogu s duší, ale ať raději předpokládá, že mnoho z toho, o čem je přesvědčen, jak byl naučen, jak byl vycvičen, jak byl veden, vezme za své. Protože duše to bude velmi intenzivně a systematicky narušovat systém našich přesvědčení, systém našich hodnot, jo, systém toho, té robotizace. To všechno ta duše bude vlastně zpochybňovat. To znamená, že on se ten život jako nezlepší, myslím v tom smyslu, že bude jednodušší. Jo, naopak bude spíš jako složitější, ale možná se nám počase může stát, že nám ten život bude dávat větší smysl, že víc nás bude zajímat. Je to trochu srozumitelný. A jak říkám, pak budete sledovat třeba samozřejmě sny. Já vždycky říkám každému, sledujte sny, zkoumejte náhody, zkoumejte synchronicitu, anebo se učte třeba tu aktivní imaginaci. Dneska se tomu říkám, myslím, regres nebo jak. Jo. Vlastně v podstatě úplně stačí se jenom posadit, jenom pustit tu představivost a jenom zkoumat ten film, který vám tam poběží. A dokonce, když má někdo problémy s usínáním, tak zjistí, že se takhle daleko líp usíná. I když dneska prej si lidi pouštějí moje přednášky, že se jim prej u toho výborně usíná. Ano? Teď jsem se v tom úplně nezorientoval. Jak máš pracovat se svojí vnitřní ženou, aby nenarážela na... Vnitřního muže, moje partnerky. Jo, takhle. Jo. Ty jsi řekl partnerky mého vnitřního muže a v češtině to pro nás je trochu jinak. A jsem se s tom ztratil. Jo. Ale ano, ty myslíš vlastně, jak mám pracovat se svojí ženou, aby to nějak šlo, řekněme, zharmonizovat, teda s animem, to znamená vlastně s partnerem, s vnitřním partnerem mojí ženy, nebo mojí partnerky, s vnitřním mužstvím mojí ženy. No, tak jestli máte dost času, tak se do toho můžeme pustit. Budeme tady do zítra. Ale já bych to řekl teda jednoduše, kdybych to řekl jednoduše, tak bych řekl, že už jenom to, že si člověk klade tuhle otázku, už to stačí, protože většina mužů se spokojí s odpovědí, že jejich žena je prostě blbá. A jako tahle odpověď vlastně moc ničemu nepomůže. Jo? Když půjdou trochu dál, tak narazí na takzvanou ženskou logiku a řeknou, že teda není blbá ta žena, ale že uplatňuje tu ženskou logiku. Ani to jim mnoho nepomůže. Já bych vlastně k tomu řekl úplně jednoduše, že muž v sobě nese to vnitřní ženství nevědomí, protože každá ta bytost, která se rodí do tohoto prostoru, je ve své podstatě není polarizovaná mužsky nebo žensky. Na určitý úrovni ano. Jo, řekněme, čím více blížíme ty lidské formě, tak určitě ta polarizace je nevyhnutelná. Možná jste si všimli, že ten problém, který vlastně je na této planetě, už se vlastně propisuje i do té nevědomé úrovně. A ta nevědomá úroveň se právě somatizuje. To znamená, že vlastně už se opravdu rodí děti, u kterých ani odborný lékař není úplně dobře schopen určit pohlaví. Opravdu jako nejde teďka o těch 72 typů pohlaví, který si můžete teda každý vybrat, jo, naprosto svobodně. A je výborný, že mně se teda hrozně líbí, že ty děti v té škole si můžou vybrat 72 typů pohlaví, ale nemůžou se rozhodnout, že do té školy přestanou chodit. Jako. To jako ne.
Vyberte si pohlaví, jaký chcete, ale chodit se budete prostě, jo. Vynikající. Jak se vždycky si člověk nevšimne toho podstatného, že jo. Ale opravdu se to děje i somaticky, že se narodí prostě dítě a ten doktor není schopný říct, jestli je to holčička nebo chlapeček. Jo? Někdy řekne, počkáme, třeba se to nějak vyvine. A těchto případů přibývá. To je na tom zajímavý. Jo? To je vlastně trochu děsivý, protože to vypadá, že ta kaše, která tady vlastně panuje, už se propisuje tímhle způsobem, že právě už, je, jak říkám, že už se somatizuje. Ale řekněme, že ve většině případů celkem běžného člověka, když se rodí ta duše na tuto zemi, tak se vlastně rozhoduje, jestli bude žít jako muž, nebo jestli bude žít jako žena. A samozřejmě, že pokud se rozhodne mít mužské tělo, tak bude mít ženskou duši. Když se rozhodne pro ženské tělo, pak bude mít mužskou duši. Pokud to slyšíte poprvé, tak vám nezávidím. Jo? Protože to si musíte říkat, že musí být strašná pro vás magorství. Jo? Já jsem jednou měl dokonce takovou jako klientku, která ke mně přišla přesně s tím problémem toho anima. Jo? To znamená, že pokud má žena duševní problémy, tak obvykle se odrážejí v tom, čemu se říká animus, to znamená to její vnitřní mužství. Teď ona mi vyprávěla, že hodinu o svém životě, já jsem jí říkal, no to teda ten váš animus, ten vám teda dává zabrat. Jako. Animus, jaký animus? Říkám, no to je to vaše vnitřní mužství, to je ten váš vnitřní muž. Odcházela prý ode mě a říkala, no magorů jsem potkala už fakt už hodně. A nejsem zvyklá jim platit za to, abych se s nima mohla bavit. Takže pro ní to tím bylo uzavřený, ale nebylo to uzavřený pro tu duši. A duše jí přinesla sen, ve kterém ona jako žena přichází k jezeru, potopí se do toho jezera, přeplave na druhý břeh a vystoupí na druhém břehu jako muž. No a tak se objednala na další konzultaci, že jo? Poněvadž vlastně jako si říkala, no Hergot, něco na tom asi bude. Jo? To znamená, že vlastně ta otázka, kterou kladeš ty, je otázka už jako pokročilejšího člověka, který už se teda postřehl, že tady je muž, ten muž má ženskou duši, tady je žena a ta žena má mužskou duši. Ono by se dalo říct, že by se mohli domluvit poměrně dobře. Úplně by totiž stačilo za prvý, aby muž pochopil, že žena jako myslí jinak. Pak by stačilo, aby žena připustila, že muž myslí jinak. Já už jsem to tady ze začátku naznačil, že jo. Žena, když mluví, tak relaxuje. Muž, když mluví, tak pracuje. Žena přijde, čeká celý den na muže, až přijde z práce a chce, začne na ně mluvit, že jo, protože už relaxuje. Muž se snaží orientovat v její řeči, hledá problém a řeší problém prostě, jo. Proto řekne, no já ti říkám, že ta sousedka je kráva, prostě tak s ní nemluv. Já nechci tvoje rady. Jo, tak to je takový ten první, to je řekněme ten povrchovější úhel pohledu. Říkala mi jedna moje studentka kdysi, že si přečetla právě nějakou příručku, kde se tady o tom psalo a říkala, mě to možná zachránilo vztah, protože takhle přesně jsem to vždycky dělala a divila jsem se, proč ten chlap je takovej jako nadurděnej. A jednou jsem teda, když jsem si tohle přečetla, tak on přišel domů a protože v té příručce psali, on ten muž doteďka pracoval. On přichází domů si odpočinout. Ale ne tím, že na něj ta žena hned začne mluvit. On nejdřív musí, že muži mají v hlavě takový krabice a vždycky je otevřená jenom jedna ta krabice. Jo? Muž, který otevře dvě krabice, už je neurotik. Má krabici práce, má krabici přátelé, má krabici zábava, krabici rodina, nejoblíbenější jeho krabice, tak není nic. Když muž přijde z práce, tak potřebuje tu krabici, kde není nic. Veme třeba noviny a kouká do nich, jo? Nebo pustí televizi a kouká na fotbal. Ta žena si myslí, že on kouká na fotbal, nebo že si čte ty noviny. Ona neví, že on má tu krabici, kde není nic. A tak mu do toho začne kafrat, že jo, prostě, no, to tím si nepomůže. Pak tam už v té krabici totiž něco je. A to on nechtěl, on chtěl to nic. Jinak by si nepouštěl televizi, že jo. No a
Tohle ona si přečetla. Jo, a pak vám psali tam i to, a to je taky pravda, že když ta žena se opanuje a nechá toho muže, aby přišel domů, chvíli byl s tou krabicí, kde není nic, on potom za ním přijde a zeptá se, jak bylo. Už je připravený na její relaxaci. No, a ona říkala, já jsem teda to schválně zkusila. On přišel teda domů. No a já jsem tam něco si takhle dělala a on takhle šel, pustil si tu televizi, koukal na ten fotbal. Já jsem nic neříkala. Já jsem prostě se opanovala. No a fakt normálně za hodinu přišel, nestalo se něco. Nemáme nějaký problém. Už byl připravený. Už byl připravený na tu komunikaci. Ale samozřejmě, že to je jenom úroveň, je důležitá, je podstatná. Jo? Je to jako když právě někdo mluví německy a někdo jiný mluví anglicky. Musí prostě je dobrý znát ty jazyky oba, aby se ty lidi domluvili. Nemluvíte, že když budete na Angličana mluvit německy, zase na vás bude mluvit anglicky, to bude opravdu výborný rozhovor. Já to takhle vždycky dělám, když v Čechách se mě někdo ptá na cestu, jak já na ně mluvím česky prostě. No. Ital taky na mě mluví italsky, že jo, když přijedu do Itálie. Taky jsou z toho trošku na to koukají, tak zvláštně. No. Pak teda přecházejí na tu angličtinu. No a muž, jestliže má v sobě vnitřní ženství a žena, jestliže má v sobě vnitřní mužství, tak to zapojujeme už tu otázku, na kterou si vlastně poukázal ty. To znamená, že ten muž postřehne, někdy jsou ty situace komplikované, že vlastně nevědomně je to tak, že animus ženy, neboť animus je vlastně bojovník. Animus je prostě bojovník. Neznamená to, že už je to kultivovaný duch, který s láskou jako pohlíží a s porozuměním na celý svět. Spíše je to trošku jako přinasranej takovej puboš. Stejně tak vlastně ten muž, on v sobě nemá zralou ženu, jo, takovou tu jako Sofii. Má v sobě takovou dívenku, řeklo by se trošku možná rozpačitou a ne úplně jistou v tom jako citovém poli, v tom sociálním poli, i když se o to trochu zajímá. Přečetl si už dvě knihy. Přesto se v tom ještě úplně neorientuje. A teď tyhle dva mají spolu si jako porozumět. Já nejvíc miluju jednu příhodu, kde... Jo, a teď, abych to vysvětlil, jak to je vlastně konstelačně. Jo. Konstelačně to je tak, že tyhle dva spolu začnou mluvit, například začnou domlouvat společnou dovolenou. Nikdo z nich neplánuje to, že za 5 minut ona mu bude vyčítat jeho matku. Bo oni chtěli domlouvat dovolenou. Jak se to stane? Kdybychom byli nadáni větší jasnozřivostí, tak bychom viděli, že tady začíná ten rozhovor, ale v ní je ve střehu ten animus, který čeká na moment, kdy jeho anima nebude chráněná, nebude krytá. Většinou je to ten moment, kdy ten muž, nevím proč, počítá s porozuměním své ženy. Je to velmi naivní představa. On automaticky počítá s porozuměním své ženy a v tu chvíli animus bere kopí a vráží ho přímo do ledvin té animě. A ona křičí, polestí a animovi se to líbí. Ale ta žena je vyděšená. Jo? Já jsem zažil jeden výborný příklad, co mi vyprávěl chlap, který staví baráky. Jo? On říkal, hele, já prostě stavím ty baráky a nějak prostě měl jsem takovou přítelkyni, ona měla dítě asi 5letý takovýho kluka, my jsme si celkem rozuměli, bydleli jsme spolu takhle 2 roky. Ona teda do mě šíleně jebala, šíleně prostě, jo. A já jsem takovej klidnej, mě to jako nerozhází. Jí to asi imponovalo, ta žena ve skutečnosti si přesně říká, on je takový klidnej, to je takový silný chlap prostě, co on všechno vydrží, jako jo. To je dobrý. No, jenže on jednou 3 neděle někde makal na tom baráku, pořádně se jako nevyspal, teď mu byla zima, jo, potřebovali to dotáhnout, přijel domů fakt vyčerpaný. Jediný, co chtěl sníst si polívku u stolu a jít spát. No a ona začala, že jo, prostě tohle to, a proč tamhle, a neumíš se nejdřív. No a on takhle seděl chvíli, prostě poslouchal to, že jak byl zvyklý. To je totiž u mužů dost častý jev, že muž ještě neví, že je nasranej.
On si myslí, že je klidný. A ona tak jako jede, prostě tohleto tamhle a bere ty jehly a takhle mu je zapichuje pod ty nechty. A najednou prostě on říkal, hele, mě to najednou ti přišlo, že už toho fakt bylo nějak moc. A praští do sem pěstí do stolu. No jo, jenže on je to fakt chlapák. Ten stůl se má zlomil, prostě polívka jakhle spadla na zem. Ona se vyděsila, vzala dítě, utekla. A on říkal, nechtěl vůbec na ní nějak útočit, kdyby četla Konráda Lorence, tak věděla, že ten už právě přesměrovává tu agresi, že právě se chová v podstatě v souladu s instinktem. Jo? On, kdyby chtěl, tak útočí na ní. Ne. Když muž praští do stolu, to znamená, nejradši bych praštil tebe, ale radši praštím do stolu, že jo? Protože stůl ten můžeme opravit. S tebou by to bylo těžší. No. Jenže to ta žena asi nevěděla, nečetla toho Konráda Lorence, tak utekla a druhý den mu jenom napsal SMSku, zítra se vracím domů, očekávám, že ty už tam nebudeš. Jo, tak tím pak si ona našla jiný zvířátko a on zase jinou a mohli pokračovat dál v tomto typu toho rozhovoru. Jo. Když se k tomu vrátíme, já mám ještě hrozně rád jeden příklad, který mi vyprávěl můj kolega, který jednou přišel fakt jako opravdu rozhozený, opravdu jako většinou je to klidný člověk, vyrovnaný, harmonický a jednou přišel úplně rozvichřený, prostě takový rozvibrovaný. Já říkám, můžeš mi říct, co se stalo? A on, tyve, já o tom nechci vůbec mluvit. Jako. Říkám, no tak o tom nemluv, no. Pak se uklidnil, tak říkal, hele, já ti to musím říct, to bylo prostě, představ si to. Celý den s tou ženou děláme na zahradě. Posnídali jsme, šli jsme dělat na zahradu. Navobědvali jsme se, šli jsme dělat na zahradu. V pohodě, celý den úplně v pohodě. 5 hodin, odcházím z baráku, že jo, prostě, abych stihnul vlak, oblíkám si ten kabát, ve dveřích a ona najednou. Ty, a co ten kredenc, už ho někdy doděláš teda? To je, jak říkám, to je ten moment, kdy muž počítá s porozuměním své ženy. Naprosto naivně. A on říkal, já jsem vůbec v tu chvíli nevěděl, co mám dělat. Jako. Rozuřit se, pověsit kabát zpátky, vykašlat se na práci, řešit kredenc. Fakt, já jsem byl úplně zoufalej, prostě. Já říkám, no a co jsi udělal? No prásnu se vezmá, přišel jsem do práce, že co mám dělat jinýho. Jako. Já jsem říkal, vidíš, a teď jsem mu to vysvětloval, že to je ten animus, jo, který jako čeká na tu chvíli, že celou tu dobu samozřejmě jako klidně mohli mluvit o kredenci, když na to měli celý den, ale to ne. To musí být tento okamžik, jo, kdy on už prostě musí jako jít. No. A on říkal, a představ si, já jsem se jí schválně, neuklidnilo se to hned, jo, byla samozřejmě z toho rodinný nedorozumění, ale on se jí potom zeptal, prosím tě, můžeš mi říct, proč ses na ten kredenc nezeptala kdykoliv během toho dne? Já jsem se bála. Můžeš mi říct, čeho jsi se bála? Já jsem se bála, že se budeš zlobit. To je přesně to, co toho muže vyvádí úplně prostě k nepříčetnosti, protože to ženský vědomí je nevinný. To je naprosto nevinný, laskavý a přátelský. Jenom ten animus prostě tam jako je připravený k útoku. Takže řekněme, teď jsme si trochu načrtli to, na co ty jsi se ptal. Jak se chovat? Je to těžký, protože i žena by se mohla ptát, jak se mám chovat k animě svýho muže. Že jo? Jako, jak se má muž tedy, zůstaneme u otázky mužské, jak se má muž chovat k animě nebo k animovi své ženy. Jistě víte, že historicky toto nebyla příliš otázka, protože naše minulá historie byla přehlídkou institucionalizovaných způsobů k institucí, jak se chovat k animovi svojí ženy. Arabové si dodneska myslí, že vědí jak na to. Mačista to věděl taky. Křesťanský manželství jasně říká, budeš poslouchat svýho muže. Jo? To znamená vlastně, toto byl způsob, kterým se dříve přistupovalo k ženám z mužského hlediska. V Anglii ještě před 100 lety nemohli mít ani majetek ženy. Jo?
Když se na to podíváte z tohohle úhlu pohledu, tak vidíte, že to lidstvo tuhle otázku vždycky řešilo. Řešilo ji tímhle způsobem. Řeklo by se velmi jednostranným, rozhodně tím možná, že to mužům vyhovovalo, ale v každém případě to jako nevyhovovalo těm ženám. A věřte tomu, že kdyby ženy zhruba před těma 100 lety se nepustily do určitého typu odboje, který vlastně se projevoval, jo? Pak když přišla třeba psychoanalýza, tak se to začalo ukazovat, co ženy opravdu prožívají, jo? Co ženy skutečně zažívají jako v tom patriarchálním světě, tak kdybych to řekl jednoduše, tak prostě jako patriarchální svět říká, prostě budeš držet hubu a krok, dřív to ještě byla věc přežití, protože ten muž byl ten, kdo zajišťoval vlastně to přežití, ta žena se buď přizpůsobila, nebo měla smůlu. Nebylo vůbec zvykem, aby třeba děti přecházely do péče ženy. Automaticky prostě se o ně staral muž. Ta žena byla vyloženě ze hry, jako daná. Jo? Samozřejmě, že bychom mohli říct, že to výborně fungovalo několik set let, nebo možná dokonce několik tisíc let. Ale snad se shodneme na tom, že to už dneska nefunguje a že vracet se k tomu vlastně nechceme. Jo? Mačistů ubejvá. A samozřejmě, že já bych řekl, že tahle ta otázka, kterou ty si položil, mě ji pokládá přímo nepřímo mnoho mužů v té analýze a zněla by asi takhle. Jak mám docílit toho, aby mě moje žena respektovala, ačkoliv na ní nejsem zlej? Nechci na ní být zlej. Jak mám docílit toho, aby mě respektovala? A já si myslím, že ta odpověď není tak složitá, jak to vypadá, jo? Protože samozřejmě, že ten muž musí primárně pochopit, že v sobě nese ženství a to ženství má podobnou vibrační úroveň jako ženství té jeho ženy. Pokud budu se ptát, co je ženství, tak bych měl nejlépe mluvit o vodě, o vodním elementu, který sám od sebe se rozleje do prostoru a nutně vyžaduje břehy. Nutně vyžaduje nějaký druh vlastně jaksi mantinelu, který umožní té řece, aby někam dotekla, umožní té hladině, aby někam narostla. A ten muž si naivně myslí, že toto by měl dělat se svojí ženou, místo toho, aby toto dělal se svojí animou. V tom je řada mužů velmi naivních, protože uplatňují určitý druh jako rozhodnosti a direktivity na svoji ženu, většinou bez účinku, zatímco jeho vlastní anima strádá tím, že se nedostává vlastně vejš její vibrační hladina. Když ten muž uplatní tuto direktivitu směrem dovnitř, já tomu říkám akt vůle, jo? Například si jednoho dne řekne už ani kapku alkoholik. Už ani kapku. Nemusí chodit kvůli tomu do léčebny. Už ani kapku. Já si dodneska pamatuju, jaký dojem na mě udělal dokument o Anthony Hopkinsovi, který ho všichni považují za úžasného herce, světový prostě formát. A takhle s ním taky mluvili tam v tom dokumentu a on říkal, já vám teď ukážu, proč si sám sebe vážím. Pojďte se mnou. Sedli do auta, odjeli někam na periferii Londýna. A on jim ukázal, tohle je ta hospoda, kde jsem před 30 lety ve 4 ráno si řekl, už ani kapku. A hotovo. Proto si sám sebe vážím, řekl ten Hopkins. Všechno ostatní je jenom důsledek tohoto rozhodnutí. A to je moment, ve kterém začnu krotit svoji animu. Miluju Shakespeareovo drama Zkrocení zlé ženy, které si někteří lidé velmi mylně vykládají jako manželský souboj. Ve skutečnosti jde o mužskou iniciaci. Ve skutečnosti jde o to, abychom si dokázali představit, že tento muž má tuto vnitřní ženu a tímto způsobem s ní musí jednat, aby ona ho začala respektovat. Takže můžu říct zcela jednoduchou věc. Pokud muž dosáhl respektu u své vlastní animy, nebude mít žádný problém, aby ho respektovala jeho vlastní žena. To je asi nejjednodušší odpověď, kterou můžu poskytnout. Jak to udělat? Jak to udělat?
Když se vám to nepovede v tomhle životě, tak můžete zkusit v nějakým příštím. Já bych to řekl takhle. Rozhodně to není jednoduchý úkol a rozhodně se nám to nemusí teď podařit. Já si myslím, že štěstí je vůbec v tom, že si tuto otázku klademe. Protože, jak říkám, patriarchové si ji klást nemuseli. Byli sice osvobozeni od této otázky, ale zároveň nemohli mít individuální vztah se svými ženami. My tuto otázku řešit musíme a díky tomu máme možnost se svými ženami vlastně žít jako s lidskými bytostmi. Neříkám, že se nám nutně musí podařit vlastně jaksi dosahovat tady toho, jo? Protože kromě toho, že já mám nějakou animu a musím s ním pracovat, moje žena opravdu má svýho anima a ten zase pracuje s ní, nebo ona s ním. Jo? To je alchymie jaksi těžšího kalibru. A já třeba, já už jsem to tady jednou říkal, že jsme teďka měli ten seminář, já jsem dospěl k tomu, je to teda introvertní řešení, že moje anima, pokud někdo nerozumí přesně tomu, co je anima, tak bych klidně to zjednodušil na to, že to je moje nálada. A možná jste si všimli, že někdy muži, ta žena tu náladu zkazí hodně rychle a hodně snadno. A vím, že já jsem nakonec dospěl k tomu, že prostě ano, moje žena umí a má velmi rozvinutý a velmi dobře rozvinutý strategie, jak mi zkazit náladu, ale já jsem nakonec sahnul k tomu, že moje anima je moje žena na prvním místě a i jsem jí to řekl, hele, jakmile budeš chtít mě kazit náladu, seš druhá. Protože jsem si uvědomil, že moje anima je pro mě přednější a důležitější, protože až umřu, já nevím, jestli potkám tuhle svoji ženu, se kterou tady žiju, ale jsem si jistý, že svý animě se nevyhnu. Tak jako se nevyhnete svojí náladě. Jako se nevyhnete tomu, že někdy vaše nálada je taková, jindy je taková, někdy vám vydrží blbá nálada dlouhou dobu, jo, někdy se mluví o špatný náladě, ale vlastně se mluví o animě. Jo, na té hluboké vnitřní úrovni se mluví tady o tom. Stejně tak jako žena, že ho bude těžko, tak jako muž těžko bude měnit svoji náladu, tak žena bude těžko měnit svůj názor. I když si přečte, že jenom jako méně inteligentní člověk nemění svůj názor. To jí vůbec nepomůže. Pomůže jí jenom to, když bude pracovat se svým animem. Ale o tom na to otázka nebyla a proto na to nebudu odpovídat. Jo, je to trošku jako jasnější? Ježišmarja. Jsem se bál, že se zeptá nějaká žena, takže jaké je to teda u ženy? Řekněme, představme si to tak, že animus ženy, jestliže anima u muže, hodně je to velmi zjednodušený, je jeho nálada, jeho vnitřní ženství se vlastně projevuje skrze jeho vyladěnost, potom animus u ženy by znamenal totéž, co její, někdo by řekl logos, jo, to je vlastně jako pro někoho úplně nesrozumitelný výraz. Já bych řekl třeba koncept nebo pohled na svět, to, jak žena vidí svět a jak rozumí světu. Nemyslím, jak mu rozumí z citového hlediska, ze vztahového hlediska, ale jak mu rozumí z principiálního hlediska, jak se staví její názorový systém. Žena tomu ráda říká názor, když to zkoumáme hlouběji, můžeme dojít spíše k tomu, že to je předsudek, ale vysvětlujte svojí ženě, že jedná na základě předsudku. Jo, třeba moje žena umí skvěle takovou věc, kterou fakt málo, jako ženy to běžně umějí, ale já tuhle znám dobře a vím, že už to vždycky poznám. Jo. Ona si vytvoří domněnku, nevím na jakém základě, ale vytvoří si nějakou domněnku o mně. Myslím si, že kdyby udělala jednoduchou věc, třeba zeptala by se, prosím tě, a teď by položila tu otázku, a tak bychom se o tom jako bavili. Ne, ona si vytvoří tu domněnku a na základě této domněnky se ke mně začne chovat, což já okamžitě poznám, že jo, poněvadž jako vidím, že její jednání je zaujatý. Není nezaujatý, je naopak velmi zaujatý. A tak vždycky čekám, co jako přijde, že jo. Dřív nebo později ta domněnka vypluje na povrch, jo. A já říkám, to je teda stejně ohromně zajímavý. Mě by nejvíc zajímalo, jak si na to přišla. Jako jak si na to přišla prostě.
A chceš mi teda říct, že to tak není? Ne, není to tak ani v nejmenším. Ani v nejmenším. A mohla jsi se kdykoliv zeptat prostě. A to je třeba animus. Jo, místo toho, aby zkoumal situaci, už ví, jak to je. Miluju jeden příklad, to je taky typický jako pro ženu. Mi vyprávěl zrovna tady ten kamarád s tím kredencem, jo, a říkal, hele, já takhle jdu domů a vidím sanitku, že u sousedů, a říkám, co se to tady děje. No, manželka prostě nějak skolabovala, není jí dobře, a tak jsem jí zavolal sanitku, teď jí jako povezou do nemocnice. A co jako má za problém? No, nějak něco s dýcháním, nějaký prostě špatně dýchá. Jo, jo, jo. Muž přichází domů, tam stojí žena u okna, vidí jako sanitku a říká, co se tam asi stalo? Načež muž říká, to já zrovna náhodou vím, skolabovala sousedka, nějak má něco s dýcháním a manžel jí zavolal sanitku. Sanitka odjíždí, takhle jako zabočuje někam a žena říká, do jaký nemocnice asi jedou? Rozumíte prostě, jo? Do jaký? Já jsem se vždycky říkal, že kdyby jsme našli nějaký motor, který by poháněla mužská ješitnost, a kdyby jsme našli nějaký motor, který by poháněla ženská zvědavost, tak nemusíme vyrábět jaderné elektrárny. Máme energie prostě fakt jako ohromné množství. A to je to ono, jo? To, co toho muže v podstatě nezajímá, tu otázku si ani neklade. Někam, no jeli do nemocnice, do nějaký nemocnice prostě jeli, že jo? Do jaký nemocnice asi tak mohli jet? Jo? Já jsem vždycky fascinovaný, když s mojí milou koukáme na nějaký prostě filmy. A já tak na to koukám a říkám si, bože, to je zase kravina prostě, co to udělali za blbost, jak je to debilní, kdo psal ten scénář, jo? To jsou otázky, které si kladu já. A ona říká, já si myslím, že ona má milence. Je úplně jinde prostě, jo. Úplně prostě, zajímají úplně jiné věci. A říkám, jo, možná, že má milence, ale je to sračka prostě, jo. A nedá se na to koukat. Tak to je ten animus, jo. Řekli bychom, že vlastně animus myšlení nahrazuje přemýšlením, úsudek nahrazuje předsudkem. Jo? Bohužel, samozřejmě v praxi je nepříjemný na tom to, že když třeba máte na něco názor, anebo zkoumáte, jak ty věci jsou, tak většinou jste méně naléhaví, protože to zkoumáte. Zatímco, když jako máte pravdu, tak jste hodně naléhaví, protože prostě proč byste to zkoumali, když máte Hergot pravdu? Říkala, Jung to popisuje, že jedna jeho klientka takhle se dostávali na tohleto téma a ona říkala, a víte, co je v mém životě úplně nejhorší? A on říkal, no to by mě teda zajímalo, co je ve vašem životě úplně to nejhorší. Nakonec mám vždycky pravdu já. A Jung říkal, no to musí být strašný, jako, to si vůbec nedovedu představit. Protože každý, kdo se malinko zabývá filozofičtějším přístupem ke světu, tak první, na co narazí, je, že pravda je tak neuchopitelná kategorie, že ano, je možno celý život zasvětit zkoumání pravdy, ale dospět k tomu, že pravdu mám, to nemůžete jinak než totálním předsudkem. To znamená, že vůbec jako nevíte, jo, ale trváte na tom, jak říkám, tam, kde ten muž je sentimentální a citově vlastně nezralý a nedostatečný, tak tam ta žena bohužel trpí tady tím. A samozřejmě, myslím si, že velmi klasický obraz je pohádka Pana a netvor, kde můžete krásně vidět, jak ta žena, to ženství, jak je konfrontovaná s tím netvorem. Samozřejmě člověk neví, jako proč ho ta pohádka tak oslovuje. Ale když by si ta žena lépe představila, že ten netvor je ten její animus, tak už může ten příběh sledovat jako mnohem pozorněji. Mnohem pozorněji si může říkat, to je teda záhada, jak je to možný a proč ten vztah je tak silný a proč on se proměňuje, když mezi nima dochází k tomu kontaktu, jo, proč on se zličťuje vlastně, když jako mezi nima dochází k tomu hlubšímu propojení a porozumění. Takže
já bych řekl, že tam, kde jsem řekl, že muž musí se svojí anemou pracovat vůlí a v podstatě energicky a rozhodně, tak to právě je přesně to, co ta žena udělat nemůže, protože to je to, co jí vnucuje ten animus. On jí vlastně vnucuje tu agresivitu, tu rozhodnost a tu sílu. Ona to, pokud chce, aby ten animus jako zrál, aby vlastně někam spěl, tak jí nezbývá vůbec nic jiného, než se k němu chovat mírně, laskavě a právě velmi žensky. Přesně tak, jak je to v tom příběhu. Jo, ona s ním nemůže bojovat. Ona se s ním nemůže konfrontovat. Protože v tom případě, jestli vás zajímá, jak vypadá, jako když se žena konfrontuje se svým animem, to znamená, že ten animus se jí zmocní, tak sledujte pozorně feministický hnutí. To je nádherný příklad toho, co znamená, když žena je uchopená animem, vlastně posedlá tím animem, a ještě když se to teda děje kolektivně, že jo. Protože, jak nedávno upozornil nějaký Němec, říkal, to je stejně ohromně zajímavý, že feministky v podstatě chtějí být uznaný jako muži v mužském světě. Což právě, kdyby se nad tím opravdu vážně zamysleli, tak by přece jasně museli dospět k tomu, že to nejde. Já taky chci být boxerka, taky chci hrát hokej, taky jako chci být hornice. Myslím, že hornice tam mají teď nějaký problém, že nechtějí jim dovolit, aby dělali hornice. Jo. A tam to vidíte, jo? Tam vidíte tu uchopenost tím animem a vlastně v jistém smyslu zmarněnou energii, bohužel. Ale znám naštěstí teda víc případů, kdy ty ženy i toto si uvědomí, tak jako si ten muž uvědomuje, že ho vlastně ohrožuje jeho anima, tak si ta žena uvědomí, že pokud něco rozbíjí její vztahy, tak je to právě ten animus. Možná, že klasický příklad, abyste si to ještě líp dovedli představit, právě protože ten muž má v sobě to ženství, tak právě proto on jde do té hospody s těma kámošema. Právě protože ta žena v sobě má to mužství, tak proto chlastá sama. Mě to vyprávělo mnoho klientů, že říkali, nejdrastičtější vzpomínky na moje dětství jsou vzpomínky na to, že přicházím domů a mám hrůzu z toho, že na chodbě bude ležet moje matka a vedle ní ty dvě prázdné flašky. A dvakrát za týden se to opravdu stalo. Alespoň dvakrát za týden. Jo, to je to, když ta žena je uchopená tím animem a vlastně on jí vleče někam teda do těch dost jako komplikovaných a hodně izolovaných úrovní, kde si připadá nepochopená a vlastně opravdu izolovaná. A ještě horší je to u těch matek, jo, kdy jako trvají na tom, jak to bude a tu agresivitu jako vštěpují do toho, do té výchovy a diví se, že ty děti utíkají. Jo, že s nima vlastně. Dokonce jednou říkala, to mi teďka řeknu jenom na závěr, abyste si to ještě líp dovedli představit, teď mi říkal kamarád, že mluvil se svojí švagrovou, jo, protože říkal, ty jsi z mýho bratra udělala alkoholika tím, jak seš na něj hnusná. A ona říkala, no ale já už víc na něj tlačit opravdu nedokážu. Jo, tam, jako kdyby promluvil animus. Jo, to prostě jako, kdyby ta žena slyšela, co říká, tak to nemůže nikdy říct prostě, jo. Jako kdyby se nad tím zamyslela jenom trochu, co to jako znamená, nemůže to říct, ale dělá to ten animus, jo. On vlastně je jako pánem, který to tam šéfuje. A jak říkám, ještě to řeknu na závěr, už jsem to řekl jednou, radši to zopakuju. Když žena opravdu chce se svým animem pracovat, vlastně nezbývá jí nic jiného než laskavost. Mírnost a laskavost. Tam, kde muži pomáhá rozhodnost směrem dovnitř, tak ženě pomůže jenom ženství, její laskavost a její vlídnost a přijetí a porozumění. A nevím, jestli už nebudeme končit. Já tady vidím už, jako vyhazovač stojí u dveří. Má někdo ještě nějakou otázku, která by ho mrzelo, by ho, kdyby tu alespoň nezazněla? No, tak si to přečti ještě jednou. No, zpočátku on mluví vlastně, on když začíná mluvit s tím partnerem, tak o sobě mluví v jednotném čísle, v množném čísle, v první osobě, ve třetí osobě, v mužském rodě, v ženském rodě, v dětském rodě, jo. Ale pak se oba dohodnou na tom, že bude jednodušší, když bude používat jako jeden rod a jednu osobu,
kvůli tomu rozhovoru to bude lepší, jo, ale jinak jako by měli stále mít na paměti, že tam jsou všechny ty úrovně. To je hnedka na začátku. Nemyslím si, že by to úplně bylo zranění jako vnitřního dítěte, nebo vnitřní, spíš to bude zranění vnitřního dítěte, než vnitřním dítětem. Ano, většinou bych řekl, že žena jako první kontakty s animem získává skrze svýho otce. No, tak je to ještě hustší, jo, protože ono je skoro lepší, když je tam otec, i když je blbej, ale furt je to jako nějaký imprinting. Jo. Zatímco v momentě, kdy ten otec tam není přítomný, tak té ženě vlastně nezbývá nic jiného než snění. A v tomto snění vlastně má její nevědomí plný průchod. Jo. Není právě vůbec omezovaný ani tím blbým příkladem. Proto tyto ženy většinou mívají s animem ty největší problémy, protože vlastně si ho... jako by chybí tam, rozumíte, on je tam jenom v tom nevědomí, jo? Proto samozřejmě se říká, je taková poučka celkem praktická, že i když je důležitý, aby se muž udržoval v kontaktu se svojí animou, je velmi dobrý, když má taky partnerku. Aby tam ta partnerka byla vevnitř, ale taky venku. Jo? Aby mezi tím prostě musel existovat nějaký dialog. Jo? Zatímco když je tam jenom venku nebo jenom vevnitř, tak to nestačí. Jo, stejně tak tyhle to jsou, co znám ze své praxe, to jsou jako velmi obtížné a komplikované případy, kde právě vzniká silná vlastně silný incestní vztah, jo, jako a všechny tyhle ty věci hluboko zasahují do nevědomí, ale zase jako má to jednu velkou výhodu, že v těchto těch extrémních případech se s tím dá, jako bych to řekl, je člověk víc nucený, to je jako když sedíte na židli a ona má třeba jenom 40 stupňů, jo, tak trošku je taková nepříjemná, ale když bude mít 80, tak prostě se na ní neudržíte. Jestli je to srozumitelný. Jo. Ta palčivost je tak intenzivní, že tu bytost nutí k tomu, aby s tím něco dělala. Jo, rozhodně doporučuji, zkuste si představit, že tu konstelaci si ten člověk vybral. Ta jeho duše si ji vybrala, jo? Protože třeba potřebuje intenzivnější zkušenost tohoto typu. Je vždycky škoda, když si člověk řekne, no tak to mám teda pěkně blbý, to se nedá řešit. Jako právě možná o to víc se to dá řešit, protože se to musí řešit. Tak jo. Moc děkuju. Já jsem jenom chtěl úplně na závěr říct, ne úplně vtip, ale takový příklad, který mi říkal, a občas ho říkám takhle na konci, když se teda dostáváme na tyhle ty témata, který mi říkal profesor Machovec, který říkal, že vlastně v podstatě určitý ideál soužití mezi mužem a ženou je právě ten, kdy ten muž hodně dobře integroval animu a ta žena dobře integrovala anima, což se třeba v Anglii označuje termínem... Řekněme jako gentleman, on je jemný, ale je to muž. A ta dáma, jo, ona je ženská, ale přitom vlastně budí respekt. Jo? Ne agresí, ne, ale budí respekt tou vznešeností jakousi. Jo? Ta dáma a ten gentleman tvoří tu ideální vlastně harmonii mezi sebou. A dokonce vím, že Jung jednou někde řekl, sílu britského impéria nehledejte v jejich zbraních. Hledejte ji v těch gentlemanech a v těch dámách. Tam je ta síla. A právě ten Machovec jednou říkal, víte, oni když spolu mluví, ono to vypadá jako, že si vůbec ani nerozumí a přitom oni si tak dobře rozumí. A já říkám, a jak to tak jako může pro se nás vypadat? Máte nějaký příklad? A on říkal, no tak třeba on jde do zaměstnání, on zastaví se ve dveřích, ona vaří něco v kuchyni a on jí řekne, Marie, kolik je venku stupňů Celsia, ale přesně. A ona mu řekne, on ten kabát si vezmi.
Děkuju.